Dneska jsme si sešli pro rozhovor pro web happyends.com s Vladimírem Haladou, alias Vlhou, který spolupořádá kurz Coavadis pro chlapy a momentálně se zaměřuje i na kurz Transition, který pomáhá chlapcům stát se mužema. Já jsem tě představil takhle ve zkratce jenom. Prosím tě, mohl by ses dopředstavit ještě něco málo o sobě říct, co by tě vystihovalo? Jo. No, tak v Česku se říká profese, v Turecku kolik máš dětí, tak já to něco vím mezi. Tak dětí mám 6, z toho 2 z prvního manželství a 4 z druhého. A 2 nám umřeli, takže mám teďkon 4 živý děti. A profesně tak dělám ještě ze starých časů pořád grafiku a jinak se starám tady o náš statek, dům, zvířata kolem něj, rekonstrukci jeho postupnou a dělám kurzy pro lidi, který jsou v současné době už zaměřený spíš jenom na muže, takže dělám kurzy pro pány jako starší, což je Coavadis, a pro to máme to heslo Je dobré býti mužem, že to by bylo hezký, aby si tam muži objevili. A pro kluky vlastně od 16 do 20 děláme teď konkurs Transition jako přechodový rituál vlastně k mužům od maminky k tátům. Jako odchod vlastně. No a jinak vlastně si tak rozvím řemesla, protože to mě bavilo víc a měl jsem původní záměr vlastně jít na řemeslo, ale to mi hned bylo dovoleno, že musím mít vysokou školu, tak jsem teda se teď k tomu vracím ve svých mnoha letech. Ještě bych to doplnil, tak ten statek je vlastně tady v Osnalicích a je součástí sdružení do Nitra, říkám to dobře. Pořádají se tady kurzy sdružení do Nitra. Jo, tak majitelsky je to jinak, to vlastníme se ženou vlastně ten prostor a občanský sdružení, nebo teda teď spolek jsme založili vlastně před tak 12-15 lety vlastně k pořádání kurzů, který se nevešly do rozměru prázdninové školy, kde vlastně byl velký odpor k tomu dělat vlastně cílenou práci s lidma, že se dělal spíš jako sporty a rozvoj a zábava, ale nesmělo se tomu říkat práce s lidma, tak my jsme vlastně do toho přinesli ten rozměr a v nějakém období tam byl velký odpor k tomu, tak jsme museli si založit jako svůj spolek nebo své občanské sdružení, který jsme pak vlastně umístili sem. A teď se tady dělají kurzy, které my můžeme otevřeně nazývat jako rozvojový vlastně. Takže jsou tady práce s hlasem, taneční terapie nejrůznější, pak prostě řemeslný dílny, kde se akcentuje vlastně rozměr práce rodič dítě, jo, že třeba tátové vyrábějí s klukama nebo mámy teda taky nože, potom vlastně si táta s klukem můžou vyrobit luk, každý si vyrábí svůj. Často je zajímavý, že ten táta si ho vyrábí teda vášní věc než ten kluk samotný, protože sám si tím realizuje nějaký svůj sen. No. Takže tak. Dobře, my se tady dneska budeme bavit o štěstí, tak zase jako se ptám každýho, tak zeptám se i tebe, co ten pojem toho štěstí pro tebe znamená, aby jsme viděli, o čem se bavíme. Asi první, co mě napadlo, je že prostě naplnění nějaký radosti, anebo bych to mohl negativně definovat jako opak neštěstí. No, že neštěstí to si představím velmi přesně, jako co je, ale štěstí si představuji velmi mlhavě. Tak když to vemu obráceně z toho druhého konce, tak je to stav štěstí je, není stav neštěstí. Takže ti stačí, abys nebyl nešťastný, abys mohl být šťastný. Jo. To jo. Dobře, až se ještě promluvíme o pojmu spokojenosti, co ti napadá, že řeknu spokojenost? No, to je předstupeň, to je neuvědomovaný štěstí. Jo, to je spokojenost je prostě to, že neprožívám třeba, nevím, existenciální tíseň, jako každý ráno se nebudím, co budu, jako za co zaplatím složenky a takovýhle věci, tak tam mě někde klíčí jako spokojenost. Jo, že dělám práci, kterou mám rád, která mě naplňuje, to je úplně jako maximum třeba pro mě. A
štěstí, to je ještě o stupínek vejš, to je prostě to, že se mi rozleje teplo nějak jako zevnitř ven. Mm-hmm. Že si to uvědomím, ten pocit, možná je to jenom uvědomovaná spokojenost, je štěstí. Jo, že to postoupí vlastně z hlavy do těla a zpátky. Jo, mm-hmm. Že to tělo mi to přinese prostě ten, a nějak to takhle jako nastoupá. No, tak to je asi ten. A když se tě zeptám, jsi teďka šťastný? Týhle chvíli? Myslím jako obecně. A jo. Jsi šťastný? Já si myslím, že jo. A musel jsi s tomu nějak dojít, nebo jsi to měl vždycky? Jejda. No to víš, že jsem si k tomu docházel. Uh-huh. Přes ty časy sklíčenosti a nejasnosti, jestli dělám to, co dělat chci, jestli žiju tak, jak chci, tak jo. To. A viděl jsi vždycky, jak si chceš žít? Nebo a třeba viděl jsi to a nemohl jsi? A nebo jsi na to musel přijít zase, jak chceš žít, jak žiješ teď? Tak zase přes tu negaci, no. Většinou vím, co nechci a co chci, to těžko se nachází. Jakože. A ještě se to vyvíjí. Jo, já si neumím představit, že by mi v nějakých mých 20 letech přinášelo štěstí představa, že mám prostě statek. Mm-hmm. Jo, tehdy jsem to měl posazený úplně jinak. Tehdy to bylo opřený o ženy, o druhý pohlaví, prostě o přijetí vlastně okolím a to teď třeba už není tak podstatný a podstatnější je vlastně to, že vytvářím něco, co má nějaký trvání, že jsem prostě na statku z roku tak 1650 a dávám ho pomalučku dohromady. Prostě to je pro mě třeba teď hodně velký moment, v kterým kotvím. Mm-hmm. Jo, který mi přináší tu každodenní radost. Když se ráno budím, tak si říkám, co já budu dneska dělat. Že? A když tam mám to, že se můžu rozhodnout, tak to mi přinese velký pocit štěstí, ale když je tam to, že dneska musím to a to a to, vezu děti do školy, dělám tohle, dělám to, mám tam prostě milion úkolů, tak to není dobrý pocit. Takže se snažím vytvářet si co nejvíc těch úseků, kdy se můžu svobodně rozhodnout, co se mi zrovna chce. Jo. Takže ta svoboda je pro tebe hodně důležitá. No, naplňování vůle, já nevím, jestli to je svoboda. Hmm. Jo, naplňování přání, splňování přání. Jo, prostě když se mi chce jít se psem na procházku, tak to je prostě štěstí. Ale když vím, že ten pes mi tady přešlapuje, má nohy křížem, tak to už tolik není, protože vím, že zase musím a přitom mám ještě dalších 10 věcí. Jo. Hmm. Takže jakmile jsem vláčený okolnostma, tím musím, těma musama, tak to není dobrý. Mm-hmm. Jsme tady u tebe v kanceláři. Já jsem si všimnul, že tady máš nějaký indiánský předměty a takovýhle věci. Mm-hmm. Se tím nějak zabýváš, tímhletím, jakoby, já nevím, jak to nazvat souhrně, indiánstvím? Tak je to od dětství, že jo, taková ta fascinace lehká, ale spíš mě ta fascinace vede přes les, přírodu a možná i výtvarný aspekt těch předmětů. Mm-hmm. No, že to, že začlenějí do života, a teď nevím, současnost asi těžko, protože teď dělám kalendář pro Pepu Středu z Ameriky a tam jsou prostě jako ilustrační, využíváme záběry prostě z powwow, kde jsou současní indiáni a to bych skutečně nenazval ničím hezkým, jako jo, prostě tretky a přebarvené věci a je to prostě takový komerční, ale prostě když si to vybavím jako z té minulosti a jsou tam záběry těch indiánských věcí, prostě archeologických v podstatě dneska už, tak ty jsou tak krásný, že mě to fascinuje. Mm-hmm. No, prostě týpy je nejkrásnější obydlí, co znám zatím. Jo. Jeho jako jednoduchost a přitom funkčnost je prostě geniální. Mm-hmm. Máš to třeba spojený s nějakou spiritualitou? No, jo. Jo, jako jednoduše. Mám, no, že v něčem kotvíš. Rozumím. A že kotvíš v tom lese, v krajině, v přírodě, u potoka. U nás je to tak, že si to musíš teda vždycky jako vyextrahovat, mm-hmm. těch pár metrů čtverečních, který jsou prostě pěkný. A musíš si tam odmyslet a odtahnout vlastně všechno, co je rušivý. Ale já nevím, byl jsem třeba na Novém Zélandu, kde jsem nebyl v Americe teda, ale tak tam prostě seš
se ti ten několikametrový prostor rozšíří na několika set kilometrový, že prostě seš v nějaký krajině sám a prostě ta krajina je nádherná. Je tam prostě čistá řeka. Jo, to je prostě to. U nás jsou to vždycky jenom takový malinký úseky, jo, že si sedneš u potoka a vidíš ten kousek, ale musíš si už odmyslet tamhle tu petku, tamhle prostě ten, že vidíš roh nějakýho mlejna, jo, že prostě je to nahuštěný noc, ale dá se to taky, dá se to len to zažívat, dá se to zažívat, když prostě jdu. Včera jsme šli na procházku v noci se ženou a se psem a z lesa se ozývalo prostě milion zvuků, jo, a bylo to jako děsivý a krásný, no, že prostě slyším divočáky tamhle chrochtat, pak plši se prostě tam vozívají, vřískají tam, asi si řeší nějaký svoje rodinný problémy a tak je to pěkný. Lelek se vozívá, je to prostě i tady v našem údolí, že jo, je tohle, já myslím, že se to dá zažívat i v parku v Praze. No, já jsem jinak, že jo, vyrůstal v Praze a myslím si, že to tam nebylo špatný. Tam bych to doplnil, my jsme teďka uprostřed Kokořínska, kde není signál a kde moc lidí v podstatě nezabloudí. Jo. Zeptám se na něco teďka hodně osobního, nemusíš odpovídat, pokud nechceš. Ty jsi říkal, že máš vlastně 4 děti, měl jsi původně 6. Vzhledem tomu štěstí muselo to být hodně těžký, jak se s tím třeba srovnával, nebo jestli třeba o tom bys mi něco chtěl říct. Tak s tím se nedá srovnat, to je prostě ztráta. Je to ztráta, je to zklamání. Jako ještě to byly vlastně oba jako synové, tak mě to mrzí z tohohle ještě nejvíc. No. Protože někde vevnitř mám toho velkého poučovatele, jo. Tak bych chtěl pořád někoho jako učit, že? Poučovat. No. Tak mám sice syna, ale ten je těžce postižený, takže tomu můžu všechno říkat, ale nebude to se mnou dělat. Takže mám velkýho pozorovatele, ten je se mnou vlastně při každý práci prostě chce bejt, jo, což je nádherný, že prostě je na tom takhle, jo, že mi věnuje vlastně plnou pozornost. Ale no, moc rád bych prostě měl něco jiného a nemám. Jasně. Vy jsi říkal, že vlastně to štěstí je pro tebe absence toho neštěstí. Takže a teďka to štěstí seš, takže to neštěstí si nějakým způsobem musel překlenout. Jak jsi s tím pracoval? Asi smutkem nějakým. Období smutku dlouhý. No. A přitom to vědomí, že vlastně se věci nezastaví. No. Že to je... nebo život se nezastaví, no, že prostě to jde dál pořád. No. Že buď věci rostou, nebo nerostou, nebo umírají, no, tak tady to bylo velmi rychlý, ten zlom vlastně. No a spíš se vždycky obrátím k tomu praktickému, ke konání. Mě to vždycky jako pomáhá v životě, že dělat věci. Takže jaký ten smysl, jakoby dělat něco rukama, to je to, co ti... Jo, já si to ordinuju prostě jako arteterapii, prostě já... Jo, když tamhle spáruju zeď, tak to nemám, že prostě vymatlávám mezery mezi kamenama, ale prostě to dělám jako dílo. Jo, to znamená, že mám z toho radost, je to jako sochařská zeď, jo, je to prostě... Chci být uspokojený tím, jak to vypadá a nenadávám na to, mám z toho fakt radost. Jo. Mě ten manuální činnost mě prostě přináší naplnění velký. A tohle ses musel naučit, nebo si to měl vrozený? Člověče, asi to bylo ve mně hned. Já si vzpomínám třeba už jako kluk, já nevím, když jsem chodil do vodílu, tak jsem se naučil dělat takové jako... z provazů vlastně takový jako vázaný ozdobný copan. No a vydrželo mi to prostě týdny, že jsem si s tím hrál, že jsem to jako udělal, pak jsem to rozvázal, zase jsem to dělal znova, nebo jsem si stavil prostě svoje vymyšlené letadla ze špejlí, který teda nemohli lítat, ale jsem se romanticky, že ho unášel jako představou, že to pak hodím. Samozřejmě let byl jenom jeden, jo, z hora dolů a žádný plachtění a nic, že jsem to neměl jako promyšlený, ale spíš mě tam vždycky zajímal ten výtvarný aspekt, jo. Že jsem si stavil i lodě, jo, a to a
to mi nějak zůstalo, jako od modílků k větším a větším a hraní na pískovišti teď mám prostě zedničinu a zkonstruování letadel mám teď konstruování střech a domů a tak. No. Takže mě to baví, no. Jako tohle. A ta manuální činnost je, myslím, že mým jako velkým štěstím, že mě to takhle naplňuje. Jo, že mám to i k tomu výtvarnému projevu, že mě to ještě tam mám vždycky ten rozměr jako jeden, aby to bylo jako z mýho pohledu nějak jako krásný, uspokojivý, nebo to, takže já nevím, když si dělám šípy s klukama, jako, tak dbám na to, aby prostě ten šíp nebyl jenom funkční, ale byl i krásný. Mm-hmm. Takže má i nějakou ozdobu, jo, protože já rozhodně teda nemám nic proti ornamentu, ale forma musí být taky pevná a pěkná. Jo, takže... No. Dobře, když jsme se ještě bavili o tom, že tady budeme dělat ten rozhovor, tak jsi mi říkal, že máš nějakou teorii o štěstí ještě. Bylo to to už, co jsi mi řekl, nebo ještě něco, jakoby tam v té máš v hlavě, co bys rád řekl k tomu? Jo, no já to mám tak, že přání jsou vlastně k tomu, aby ti zpřítomňovali nějaký větší smysl a dělají to přes takové malé schválnosti. Jo, takže já mám teorii, že on na sebe upozorňuje, když nedostatečně věříš, tím, že ti ty tvoje přání nějak jako překroutí. Jo. Tedy by to bylo tak, že já si přeju, dostanu. Jo, jak to je takový, jako když si hodně něco přeješ, tak se celý svět spojí, aby ti to prostě splnil, že jak říká ten Coelho a tak. Tak já tam mám jednu věc, že prostě ty si sice přeješ, ale on dá vědět o sobě tím, že ti to trochu přejinačí, aby se ti trošku vysmál. Zároveň tě upozornil na to, že pokora je na místě. Mm-hmm. Jo, takže třeba měl jsem nejdřív dvě dcery, přál jsem si syna, tak první syn se narodil mrtvej, jako, jo, takže tam je ten smích, jako syna jsem ti dal, ale podívej, tohle si neříkal, že má být živej, že jo, tak tady to máš, jo. A já se podepisuju pod to, ten někde se podepisuje prostě, že prostě moje přání splnil, mm-hmm. jo, ale dodal tam něco, abych si uvědomil, že je tady on taky. No, takže si přeju, abych měl hezkou, já nevím, krásnou plavbu po moři a on mi svoji přítomnost dodá tím, že to moře udělá bouřlivý. No, protože já mám rád taky drama, takže to je k tomu jako doplněk. I když já tam si můžu stokrát přát, že bych si přál prostě klidnou plavbu a nádherný scenérie a dramatický nebe, ale on mi k tomu dodá tu bouřku, aby to prostě tam bylo ještě. Takže to vnímám a vždycky to ve mně nějak vybudí jako úsměv, když, já nevím, třeba teď se blížil úplněk a jsou u nás lidi a bylo vedro a bylo prostě pořád jasno. A oni se mě ptali, bo říkali, jako že se blíží jako počasí špatný a tak. Já jsem říkal, ne, úplně to podrží, to ještě vydrží dva dny. Ne, nevydrželo to. Jo? Takže to tam vnímám, že já jim dávám nějaké přesvědčení, jako to svoje přání, ale bez pokory. Jako řekl jsem to na foukaně, prostě do úplňku to vydrží, to je prostě moje zkušenost. Jako já jsem tady ten místní jako indián nebo rodák nebo něco takového. No a bum. Prostě o dva dny dřív vlastně začalo jako pršet, jo. Takže oni mi tak říkali, a jak to teda jako je, když teda si říkal, že to bude do úplňku a ono už jako teď prší, jo. Takže já to tam mám pořád, ano, všechno běží podle toho, jak jsem jako si všim a naučený jsem, ale přesto mi tam jako zarejvá něco, jako říkal jsi to blbě, jo. Říkal jsi to moc na foukaně. Ty se učíš ty pokoře takhle, jo? No asi, no já se spíš učím k přesvědčení tomu, že je. Mm-hmm. Jo. A dokud tam to přesvědčení nebude pevně kotvit, tak si myslím, že mi o sobě bude dávat jako hlášky pořád. Mm-hmm. Jo. No. A to on máš nějak specifikovaný, jako jestli to je křesťanský bůh nebo něco jiného? No, křesťanský není, že jo, to je všech.
To křesťani si nemůžou nic takového přivlastňovat. A jste indián nějaký? No, to je jedno. Je to prostě smysl, je to propojení věcí. Nenašel jsem jako jednoznačný jméno. Je to obsažený v meditaci, je to obsažený v lese. Když se bavíš s lesníkem a řekneš mu, že ten strom je krásný a teď mu něco zajskří v očích, tak vím, že ten člověk taky vnímá prostě jako toho lesního boha. Mm-hmm. Jestli je to bůh, kterým rostou větve z nosu, já fakt nevím. Jo. Ani ho nepotřebuju takhle mít jako zobrazenýho nebo vyjádřenýho. Ale tu přítomnost a tu si uvědomuji velmi, jako tu cítím. Jo. Jasně. Takže to je vlastně taková nějaká ta spiritualita, o který jsme se asi bavili na začátku. No a to je ta teorie, jak jsi říkal, jo? Že když si budeš hodně přát, tak on ti to dá najevo, že tady je. Jo. Nebo u mě je to tak, když budeš projevovat nevíru, tak on se bude hlásit tak vehementně, že to bude dost bolet. Jasně. A kdybys měl poradit něco lidem, kteří nás teďka poslouchají, k tomu, aby byli v životě šťastnější, co by to bylo? Tak do it, no. Dělejte něco. To nemůžeš posoudit, jestli je něco dobrý nebo špatný, dokud se to nestane. Že? Pokud je to jenom představě, tak to není. No, takže bych asi doporučil vždycky něco udělat a pak se podívat na zpátek, jestli je to dobrý nebo špatný. No. No. Takže konat. Konat, určitě. Víte, konat, nepřemýšlet, no, konat. No, já bych takhle řekl, jako ne, že nepřemýšlet, protože tam já předpokládám teda nějaký jako třeba mravní zákon ve mně, že jo, že prostě konám věci, které jsou z přesvědčení dobrý, ale udělat je. No, prostě nebejt zaseknutý, nebejt na místě, nepřešlapovat moc dlouho, protože ten jako čas je vymezen, bych to tak řekl. Ještě se zeptám, se věnuješ hodně těm kurzům pro chlapy, pro muže. Vidíš tam nějaký specifikum, který mají chlapy jiný než ženský v tom bytí šťastným? No, tak s čím se potkám nejvíc, tak je prostě nějaká nerozhodnost. Jo? Jako, jestli je tohle dobrý pro mě, jestli já takhle budu žít, mám žít, jo. Tak já si představuju třeba, že možná ještě někde v fázi, že prostě byl třetí syn a ten bude prostě v klášteře. Jo. A on se narodil jako třetí, tam mu to řekli, synku, ty jsi třetí, první dostane tady dům, druhý dostane vzdělání a třetí jde do kláštera, tak tě to čeká. Jo. A mně přijde, že on se s tím nějako necuká se s tím a přijímá to jako volbu. A potom má možnost i ten první, i ten druhý, když to takhle v té společnosti funguje, tak jít nějak jako razantně, jít prostě za svým posláním nebo cílem nebo tak. Jo. A kdyby to tak bylo trošku u nás, jako, jo, že očuchám si svoje talenty, svoje možnosti a pak se prostě rozhodnu. Jo. A neříkám, že to je navždy. Může to být tak, že se to otočí, posune, prostě, že se to někam to, ale prostě takový ty... No je mi 35 a už bych teda jako měl přestat teda cestovat a odstěhovat se od té maminky a tu čtvrtou ženu, která to myslela vážně, tak už bych si snad mohl vzít, jako no to je prostě směšný. No, a setkávám se s tím prostě na každém z těch kurzů, jakože nerozhodnost, nejasnost, prostě přešlapování, úniky, jo, nemyslím už vůbec jako nějaký, že jo, tlustý prsty na telefonech a na počítačích, jo, to prostě je už další věc. Prostě rozhodnost, jako proč má mít muž jako dítě prostě ve svých 40 letech, co to je za hovadinu, že jo. Prostě je starý už potom, jo, nemá radost, nemá sílu, jo, nepomůže prostě, protože je unavený, že jo. No. Ale co v tom svým vymezeným čase udělal, že jo? Je to prostě nepochopení běhu života. Jo? A jsou samozřejmě chlapy, který tam potkáš a který jsou jako v tomhle s toma jasno. A ten kurz si dávají jako takový ještě jako bonus, jako bombónek toho, že se dá s chlapama bavit jinak než na fotbale nebo v hospodě. Jo? Takže pro ty je to fajn, ale pak tam je vždycky část jako těch, který jsou tam poslaný jako těma ženama na převýchovu nebo tak. Jo. A co bys těm chlapům teda poradil, aby byli šťastnější?
Jako jak se z toho dostat? Co, jako, teď co se zavřou pomoval? Někam na chatu, když prostě nevědí co, a vylezou z té chaty ve chvíli, kdy budou vědět, co budou dělat dalších 10 let. Mm-hmm. A pak to skutečně udělali. Jo. A když použiju takový to, ten příměr, že jo, tak aby to nevzdali moc brzo, protože to nic nejde snadno. Takže aby se naučili rozhodnosti, důslednosti, houževnatosti, když to shrnu. No. To je to, co prostě pro chlapa je důležitý. Tak. Je to tak. Vydržet jít cestou prostě dost dlouho. Mm-hmm. Protože pak teprve můžeš něco jako se otočíš a vyhodnotit, že? Ale v momentě, kdy kličkuješ jak zajíc v tom životě, tak stejně nejseš z toho jako nic. No nebo budeš mistr v 10 boji, no. Mm-hmm. Jo, to znamená, že budeš dělat 10 věcí a nic. Já nevím, 10 boji je taky olympijská disciplína, že jo. Jo, že to nakonec to, ale proč je těch 10 bojařů tady kolem tolik? No. Dobře. A teďka v poslední době se řeší částečně i téma smrti. Dlouho to bylo velký tabu. Mm-hmm. Ty s tím zkušenost máš nějakou. Co si myslíš o té přítomnosti smrti v životě, jak je důležitá pro člověka? No je rozhodně formativní. A když se tomu vyhýbáš, nebo si vyhýbán té zkušenosti, je to zabalený do prostě odtažitého celofánu. Prostě nejsou hroby, že jo, dneska. Prostě lidi se spalujou. Prostě dostaneš nakonec pixlu, prostě, kterou můžeš někam vysypat, a to jako tělo tam není zpřítomněný, tak to prostě chybí. Jo, chybí to, chybí ten rituál setkání s mrtvým. Jo, to tam prostě je chybný. Já to tak vnímám, jako, že jako v dětství, tak umírají ti prarodiče nebo praprarodiče a většinou to padne jako na tvý rodiče, ale ty u toho prostě nejseš. Ty nejseš představený té smrti a seš nějak jako uchráněn. Že jo? A mně to přijde škoda. Jo? Přijde mi škoda to, že když máš jako vztah, tak potom se prostě s tím mrtvým setkat a aby došlo to vědomí, už není. Už není, už nebude, už se nevrátí. Jo, to jsou prostě tři aspekty toho, že si pak vážím toho, co je, co můžu udělat dnes, abych to neodkládal. Jo. A mně to přijde jako ve vztazích jako strašně důležitý, protože to uniká mezi prstama, že jo? Kolik prostě čteš jako, nebo slyšíš, jako, že jsem nestih, že prostě pak jsou lidi v terapiích a rozmlouvají s mrtvejma, vyvolávají minulý životy a nestarají se prostě o ty, který mají kolem sebe. Že jo? Tak to by bylo dobré, kdyby tohleto nějak se dokázalo vrátit. Prostě to, že mrtvej strávil v domě, než byl jako odnesen jako 2-3 dny, že jo? Než se dokázali sjet příbuzný, aby se s ním rozloučili. To musela být sakra silná zkušenost. Jo. Si představím, že tady v té místnosti prostě byl nějaký stůl, na kterém ležel ten děda. A prostě přicházeli sem děti a věděli, že ho tam mají. Prostě běžel život dál, ale prostě on byl mrtvej, že jo? A už nevyšel z té místnosti. To muselo být formativní. Pak samozřejmě to setkání se smrtí jako zvířat je taky prostě odstraněný ze života. Všecko je hygienický, vzdálený, nechutný v podstatě. Mm-hmm. Jo. Myslíš maso v supermarketech? No jasně. Maso roste v ledničce, že jo. Mm-hmm. Mrkev taky, že jo. No. A k tomu já nějak mám takovou zkušenost, že prostě se člověk stává dospělým, když se vyrovná s hovnem. Jo, tak mně to taky přijde. Prostě tady máme dům, že jo, a vidíš, jak jsou lidi neschopní po sobě prostě uklízet. Jo, jak tu osobní ekologii nezvládají. Jako jo, že jednak vytvářejí binec, bordel a nedělají to jenom jako děcka. Jo, u těch to chápu, že prostě ještě jim to nedošlo, že to samo se to neuklidí, že jo, ne, to neopraví nebo něco, ale to jsou dospělci. Jo. Já si prostě tady dovolím trošku šovinismu, přijde mi, že to prostě mají ženský víc než chlapy. Jo. Že když tady máme kurz pro chlapy, tak ty naprosto suverénně na závěr, když je požádáme, aby uklidili, tak uklidí naprosto excelentně, perfektně. A u ženských to bývá takový, jako, že teda se nám do toho nechce. Jako. Že některý jo,
ale jenom něco, ale prostě ty chlapy dokážou uklidit prostě jak nádobí, tak prostě udělat dřevo, zamést dokonale, vytřít prostě, že to jako, a to mně přijde, že je takový obraz, nevím, jestli se to dá takhle jako dělit, muži, ženy, ale prostě se ženskýma mám v tomhle tom horší zkušenosti než s chlapama. Když se vrátíme ještě k té smrti, jsme trošku odbočili. Aha. Takže jakoby myslíš, že to vědomí té smrti, nejenom té svojí, ale třeba i těch blízkých, že prostě, že tam může přijít, že ten náš čas je tady omezený, že je jakoby důležitý pro to štěstí, aby člověk mohl být vůbec šťastný. To já nevím, jestli by mohl být šťastný, ale jako vědomí konečnosti je prostě dobrý. No a nevíš, která minuta to bude. Mm-hmm. Jo. To je... No. A když to stáhnu třeba i na to maso, tak vědomí, že třeba i to zvíře muselo položit ten život, aby se člověk najet. Mm. Taky to tak vnímá, že potom si toho jídla člověk jako víc váží? Já úplně nevím, jestli si to váží, ale asi jo. Je to tak, no, že já jsem byl takový ten naprosto nemyslící masožravec, jako co bylo daný prostě tím, že u nás se doma maso jedlo, že jo, a když přišel tatík s tím, že budeme stavět dům a pak se v nějaké své tajné radě rozhodli, že ne a že to projíme, tak jsme prostě měli vždycky jako dostatek všeho masa, tak jo. A teprve, když tady mám ovce a prostě s mami pojmenovaný a teď vím, že jíme růžu, tak je to jiný pocit, je to jiný stav. Jo? Samozřejmě, že jí jako s ním, že s tím nemám problém, protože mi přijde, že to je naplnění a dobrý závěr toho jako cyklu, toho žití. Ale na druhou stranu si se stejnou radostí už to maso nedám. Mm-hmm. A se stejnou radostí prostě s ním naše cukety, které nám vyrostly tam na zahrádce a maso nemusí mít tak často. Mm-hmm. Ty trochu odbočím od toho štěstí úplně, ale teďka se hodně mluví třeba o té světové krizi ve smyslu jakoby masa, že strašně stoupá spotřeba masa. Myslím, mm-hmm. že třeba tohle to by mohlo být nějakým způsobem řešení, že každý by si zkusil zabít to svoje kuře, aby ho mohl sníst. No. Kuře to ještě nic není, no. Ovce, prase, krávu, cokoliv. No, no myslím si, že to... Jako, že ten akt toho zabití by tam měl být přítomný, aby ten člověk věděl, že vlastně, že když si dá každý den prostě půl kila masa, že to má nějaký dopad někde. No, ještě jsou, že jo, ty odtažitější formy, že jo, všechny zpracované paštíky, uzeniny, to už maso nepřipomíná, to už je prostě jakýsi vonavý pokrm, že jo, a tam je to tak vzdálený, že tam ta smrt jako uniká prostě úplně, no. To, já nevím, že je nějaká světová krize spotřeby masa, to jsem teda netušil. Já jsem to nazval krizí, ale prostě mluví se o tom, že ta spotřeba masa strašně roste a že ta planeta nás za chvíli nebude schopná uživit. Já nevím, jestli to tak opravdu je. Já taky ne, no. Já třeba teď jako vnímám mnohem silněji jako otázku vody teda, že samozřejmě maso teda taky má, když se to přepočte na nějaký ty hektolitry, tak prostě kilo masa je tolik a tolik vody, že jo, když jsou ty výpočty, ale vnímám třeba v otázku vody, že bude limitující jako zanedlouho, že jo, a my to teď pociťujeme. Takže možná to, že jsme se jako trochu odklonili od té přírody v tom současným způsobu života, že na to naše štěstí to možná brzo jako začne i nějakým způsobem ovlivňovat. Jejda, no. Já si myslím, že ještě za svého života jako pocítím jiný samozřejmosti, než byly za mýho mládí. Jo, to znamená, že bude nouze o vodu, jo, že to jako bude, a že energetické věci se asi vyřeší jako snadněji, jako že to rozhodně nebude takový problém, ale voda, místo k životu, to jako tady roste. Mm-hmm. Jo, a roste to tak, že to je rok za rokem, jako to vnímám, že to není prostě během desetiletí, jo, ale že to je rok od roku jako silnější, takže to přijde. Mm-hmm. Jo, prostě my máme, že jo, tady ve vesnici, tak mají lidi studny a nemají vodu. Jo, studny jsou všechny suchý, ty, kdo mají hluboký vrty, tak čerpají prostě už z velký hloubky, prostě 30 metrů plus. A teď se chystají otevřít tam v údolích pod náma vlastně velký vrty pro Prahu.
jako, který jsou tam zakonzervovaný, což znamená, že to strhne vodu celou jako tady prostě z kraje. Takže my možná skončíme taky, že sem budeme dovážet vodu a v ten moment se to tady v podstatě vylidní. Mm-hmm. Teď to trošku překroutím z té ekologie úplně zase zpátky k tomu štěstí. Mm. Jak vnímáš třeba vliv nějakých obav na to štěstí? Může to třeba stáhnout i klidně k těm chlapům zase. No, že člověk jako může být šťastný, ale vlastně vždycky máš nějaké obavy, tak třeba jak s nima pracovat? Mm. Tak mě baví moc film V hlavě. To je udělaný takový kreslón, že jo, kde já si nemusím vysvětlovat, ne. To si asi každý najde. Můžeme no, tam dát odkaz pod to video. V hlavě, no. Tak tam jsou, že jo, 4 základní emoce na začátku a jeden z těch emocí je strach. A holka, která je hlavní hrdinka, jde první den do nové školy a ta prostě vnitřní hlas jí řekne, udělej mi seznam všech průšvihů, co se může stát. Jo, a ten postava toho strachu řekne, jasně, to je můj obor. A prostě přinese takový sloupec jako prostě průšvihu, co se může stát. Jo, tak to znám. To znám a čelí se tomu prostě odvahou. Mm-hmm. A možná nějakým nemyšlením. Jo, zase, že dělej věci a ono to nějak dopadne. Mm-hmm. Takže to kdybych jako těch obav měl, aby mě předůstali, tak se ani nesednu do auta, abych se rozjel, protože vím, že za každou zatáčku se můžu s někým srazit, že jo. Mm-hmm. Jo. Takže. Tak jo, nějak to uzavřeme, aby to náš rozhovor nebyl moc dlouhý. Jo. Chtěl bys něco zkázat na závěr? Jako. Nějaký poselství tady dát třeba někomu, kdo se na nás kouká. Mm-hmm. No. Aby chlapi hledali víc oporu u chlapů, protože žijou podobné věci, podobné myšlenky, podobné problémy. Aby se tím bránili kastrační úzkosti, kterou teď vidím ve svém okolí, kdy jsou chlapi opouštěni svými ženami a ty ženy jim vyjadřují vlastně despekt tím, že prostě je nepotřebujou. A to tak, aby hledali oporu prostě v mužích a vlastně se stávali jako silnějšíma mužema a tím zase naopak byli atraktivní pro ty ženy. No a aby nežili prostě v tom uzavřeném světě města, kde vlastně zase ta mužská energie není potřeba, protože tady prostě vím, že beze mě by bylo hodně těžko té ženě. Jo, že prostě 10 kubíků dřeva by na zimu nepřipravila. Mhm. No. Takže je to hezký vztah plnosti a propojenosti. Já nechci říct závislosti, protože ona zase tomu dodává spoustu jiných věcí. Jo, pošťuchuje mě k věcem, aby byly udělaný a já je zase dělám a mám radost z toho, že je můžu dělat pro někoho. Mm-hmm. No, takže být užitečný. Užitečný a vylíz z města, kde je všecko snadný. Kde se vůbec nemusím dívat do nebe, protože je mi jedno, jestli prší nebo neprší, protože pod nebem jsem jenom 20 metrů, než přejdu od vchodu do domu do nějakého dopravního prostředku nebo prostě do nějakého tuby a prostě je mi vlastně jedno, kde žiju a v čem žiju. No, takže to je prostě hrozný život. Já když se na to odhlídnu zpětně, tak prostě tady ano, každý ráno se dívám z okna, protože mi záleží na tom, jaký je počasí. Protože to určuje můj běh toho dne. To je, když prší, tak přece nepůjdu sekat trávu, že jo? Mm-hmm. No. Tak jo. Tak jo, děkuji za rozhovor. Prosím.